Milé zákaznice, hrozně moc vám děkujeme za dnešní opravdu hojnou účast na našem dnešním dnu otevřených dveří. Velice moc nás ta vaše účast potěšila, vážíme si toho a děkujeme vám. Jako závěrečné poděkování, že jste u nás dnes byli, mě dovolte, abych vylosovala 3 z vás, které u nás dnes maloobchodně nakoupili, a pak budeme losovat 3 z vás, které jsou velkoobchodnice, takže uděláme tu tombolu letos takto zvlášť. Já tu mám připravený velký koš, který teďka prohrábnu. V koši jsou vlastně veškeré vaše účtenky, všech z vás, které jste dnes nakupovali. A z druhé strany máme napsáno vždycky vaše jméno, příjmení a telefonní číslo. Takže teď budu vytahovat 3. Tak. Nedívám se. Irena Vladyková, první výherce. Jurečková Pavlína, druhý výherce. Magdaléna Drbalová, třetí výherce. Děkujeme. A teď jsme tu s losováním luxusních cen pro profesionálky. Děkujeme vám taky moc za vaši účast, přijeli jste k nám hodně z velké dálky. Jdeme na to. To je hodně dlouhý účet a je to paní Eva Šipeková. To je výherkyně číslo 1. Jdeme losovat dál. Paní Andrea Daňková. A třetí z našich zákaznic je paní Iva Červenáková. Gratulujeme.